teď už ale pojďme našemu podcastu a hlavně k našemu ctěnému hostovi. A já musím říct, že dnešní podcast je trošku mimořádný, protože to nebude tak úplně jako klasicky, že bych tady zpovídal našeho hosta, ale bude to trošku víc jako rozhovor, budu taky povídat a Honza se mě bude ptát. No proč? Protože naším hostem je Honza Majer. Honzo, vítej u nás. Nazdar. Honza Majer je zakladatel a CEO firmy, která se jmenuje DataWebs SRO. A my vlastně natáčíme ten podcast k příležitosti toho, že vlastně budeme oznamovat, že my jako Heureka Group jsme firmu, kterou Honzo, ty si založil a vedeš, tak my vás kupujeme. Tak, řeknu to pěkně, naplaca to. No a vlastně jsme si s Honzou říkali, že bychom využili tyhle platformy podcastu, abychom vlastně o tom víc řekli a abychom ty věci zdůvodnili, aby jsme představili DataWebs, abychom vlastně představili, co si naši zákazníci, na co se mají těšit, co mají očekávat od téhle naší akvizice. Takže proto, jak jsem říkal na začátku, to bude trošku jako jiný podcast, bude to spíš jako konverzace, já tady teda taky budu občas něco povídat, budu zodpovídat Honzovy otázky a samozřejmě se na to moc těším. Doufám, že i ty se na to těšíš. Já se na to těším velice.